Zkáž tam, že je kozák dobrý, od Turka zajatý. Zkáž tam, že a tvůj otec, kam jel k těm Turkům? Do Varny. Znáju, daleko. Za mořem. Černé more, širé jako svět. A ty jsi tam byl, Semene? Byl. I dál jsem byl, s otcem a s kozáky tam od nás, na Radcích. Jak to? Radci jsou ptáci. Ptáci? Pravda. Ne, to jsou naše lodě. Vydlabané z lípy. Vyložené kůží a měkkým rákosí. A rychlej jak ptáci. Radci. A co jste tam dělali, Semene? Užívali. Byli jsme na návštěvě. Jo, na návštěvě. Ale neviděli nás tam rádi. Joj, neviděli.